Vítejte u nového videa a tady je Dominik. Tak, máte tady natáčím večer, že skoro nic se neuvidíte nejspíš. Tady se koukám na 101 Dalmatinu, bude za chvíli, nevím ani kolik, jo, bude za chvíli 21 hodin a 20 minut a no to radši nebudu natáčet tamhle, abyste měli vidět jednu postel, tam smí můj brácha. Nevím, jestli tady vůbec něco jiného, krom té televize, to vidíte? A co? Tak, já budu končit za chvíli. Já prosím vás, moc dlouho nemůžu, jo. Je to hezký. Tak. Já končím a nashledanou u dalšího dílu.